Ahoj děti, vítám vás u dnešního videa. Dnes máme video k českému jazyku ke stránce číslo 37 a to ke cvičení číslo 4 a cvičení číslo 5. Tato stránka je spojená s takzvanými slovy protikladný. My už jsme ve škole několikrát řešili takzvaná slova protikladná, jen jsme si třeba neřekli, že to ta slova protikladná zrovna jsou. Ale když se řekne protiklad, je to něco, co je opačné. Například máme den a proti tomu máme noc. Výborně. A tato dvě slova jsou sobě protikladná. Jsou to protiklady den a noc. My těch protikladů tady máme dneska spoustu. Takže se na ně podíváme. Podíváme se nejdřív na cvičení číslo 4, poté na cvičení číslo 5. Ve cvičení číslo 4 budeme doplňovat ty protiklady a vy je potom budete přepisovat do sešitu, to bude váš úkol. No a ve cvičení číslo 5 budeme doplňovat křížovku, budete ji doplňovat pouze na folii, to stejné, nejdřív tady si to napíšete na folii společně se mnou a pak to teprve do sešitu přepíšete. Ve cvičení číslo 5 budeme mít křížovku, uvidíte nám nějaká tajenka podle toho, co doplníme jako ty protiklady. Ještě jedno, co jsou to tedy ta slova protiklady? Jsou to slova opačného významu. Když je den, je světlo. Když je noc, je tma. A v tomto případě já jsem řekla dokonce dva protiklady. Den, noc, světlo, tma. Pojďme se podívat společně na cvičení číslo 4, ve kterém se podíváme právě na další z těch různých protikladů a ta slova opačná k nim budeme hledat. Máme tady 6 slov a k těmto slovům máme najít takzvaná slova protikladná nebo opačná. První slovo, které tu máme, je slovo začátek. Když něco začíná, musí to také někde končit. Výborně. Takže máme začátek a proti tomu je slovo protikladné. Jaké? Konec. Výborně. Pojďme si to slovo konec tady napsat. Konec. Začátek a konec. Něco začíná a proti tomu něco i končí. Slova protikladná. Pojďme na další slovo. Suché. Když je něco suché, tak opak suchého je jaký? Suché a proti tomu je mokré. Výborně. Mokré, suché a mokré. Pojďme na další slovo. Vysoko. Něco je hodně vysoko a oproti tomu je něco hodně nízko. Super. Nízko. Vysoko a nízko. Čtvrté slovo, které tu máme, je slovo úzká. Úzká a proti tomu máme nějakou úzkou škvíru a oproti tomu může být už ne škvíra, ale nějaká cesta, třeba úzká a nebo velmi široká. Úzká a proti tomu je slovo protikladné široká. Poslední dvě slova, která tu máme, máme tu slovo zmačkaná. Zmačkaná může být například sukně. Oproti tomu může být sukně i jaká? Maminka vezme žehličku nebo vyžehlím tu sukni a ta
ta sukně bude tedy vyžehlená, zmačkaná a proti tomu je slovo vyžehlená. Zmačkaná sukně a protiklad, slovo opačné, významově opačné, protikladné, je vyžehlená sukně. Máme tu poslední slovo a to je slovo smích. Smích je činností radosti. Oproti tomu, a co bude činností té opačné, toho opačného k té radosti? Někdo má radost a oproti tomu někdo je smutný. Výbor. To jsme si řekli dvě slova opačná. Protikladná. Radost a smutek. Radost a činnost u radosti je smích. Máme radost, smějeme se. Jenže oproti tomu, když je někdo smutný, tak co třeba dělá? Když je někdo velmi smutný, tak pláče. Výborně. Takže pláč je slovo opačné neboli protikladné ke slovu smích. My jsme si tady sepsali a dopsali vlastně ta slova protikladná ke slovu, která už jsme tady měli zadaná, a vaším úkolem teď bude, nebo až po tomto videjku, přepsat těchto 12 už, ale těchto 6 dvojic slov do sešitu. Jakým způsobem to můžete udělat? Jsou takové dva nejlepší způsoby. Napíšete jedno slovo, takže pro nás je to začátek. Uděláme to X, jakože proti tomu je konec. Píšu to do jednoho řádku, tuto dvojice. Další dvojice bude zase pod tím. Buď to napíšete tímto způsobem, napíšete začátek, X, jakože proti tomu slovo, protikladné je slovo konec, anebo si rozložíte stránku, jako to děláme v matematice, přeložíte si ji na dvě půlky, na dva sloupečky, a do prvního sloupečku napíšete to slovo, které je již zadané, to je ten začátek. No a do druhého sloupečku na stejný řádek napíšete to slovo, které jsme doplnili. Samozřejmě nezapomeňte nejdříve napsat datum, kdy to píšete, a potom se pustíte do práce. Buď tím způsobem dvou sloupečku, anebo jeden řádek a mezi tím X, jakože proti tomu. Na co se podíváme společně, bude cvičení číslo 5. Máme tady křížovku. Opět tady máme zadaná nějaká slova a k těm slovům my budeme hledat slova protikladná a budeme je zapisovat do políček v té křížovce, vždy do řádku. No a nakonec nám vyjde nějaká tajenka. Pojďme se tedy podívat na první slovo a to je slovo lež. Někdo lže. A oproti tomu někdo říká co? Lež a pravda. Výborně. Takže zapíšeme první slovo a to je slovo pravda. Lež a proti tomu slovo protikladné, významově opačné je slovo pravda. Dopiš a můžeme se podívat na druhé slovo, které tu máme, a to je slovo bílý. Bílý a oproti tomu bílý jako světlý a proti tomu je něco velmi tmavého. A jaká barva je tmavá? Bílá a oproti tomu je tmavá barva. Černá, super. Bílá a černá. A určitě jste si všimli, když jsem tady říkala, bílá je světlá a ta tmavá, světlá, tmavá. Máme další dvě slova protikladná, takže nejenom bílá, černá, ale už jsme si řekli dokonce i světlá a tmavá.
Další slovo, které tu máme, je slovo veselý. Někdo je veselý, má velkou radost, ale oproti tomu někdo, kdo veselý není, je jaký? Je smutný, přesně tak. Veselý a smutný. Smutný. Zapiš a jdeme na další slovo. A to je slovo nahoře. Někdo bydlí v baráku až nahoře, ale oproti tomu někdo bydlí úplně kde? Dole. Super. Dole. Dole. Nahoře. A slovo protikladné je slovo dole. Když je někdo zlý, oproti tomu je někdo je zlý a někdo je jaký? Hodný, výborně. Hodný. Zlý a protiklad ke slovu zlý je slovo hodný. Někdo je hloupý, ale někdo proti tomu je zase jaký? Chytrý, výborně. Chytrý, hloupý. A proti tomu slovo protikladné, významově opačné, je slovo chytrý. Venku je světlo, je den. Už jsme si říkali úplně na začátku. Jeden je světlo. Oproti tomu jde noc. A když je noc, tak je co? Není světlo, ale je tma. Výborně. Světlo a slovo protikladné je slovo tma. Poslední slovo, které tu máme, je slovo velký. Někdo je velký, velký člověk a oproti tomu je člověk malý, výborně. Malý. No a pojďme se podívat, děti, co nám tady vzniklo za tajem. Antonyma. Antonyma, to je nějaké cizí slovo, že ano? Ale je to slovo, které my jsme tady celou dobu teď používali. Antonyma jsou takzvaná slova protikladná. Jsou to slova významově opačná sami sobě. Den, noc, tma, světlo, mladý, starý, velký, malý. Všechna tato slova jsou slova protikladná a říká se jim antonyma. Mně bude určitě stačit, když budete vědět, co jsou to ta slova protikladná. Když řeknu, řekni mi slovo protikladné ke slovu třeba dívka. Jaké slovo bude protikladné ke slovu dívka? Chlapec. Výborně. Třeba si dáme slovo pomalý. Někdo je pomalý a někdo proti tomu je rychlý. Výborně. Děti, jsme u konce dnešního videjka. Dnes jsme se podívali na slovo protikladná, tedy významově opačná a několik těch slov jsme si tady společně doplnili. Vaším úkolem tedy bude přepsat cvičení číslo 4. Řekli jsme si, jakým způsobem to můžete přepisovat. Buď to napíšete vždy tu dvojici do jednoho řádku s tím X, což nám značí jakože proti tomu, slovo třeba konec, a nebo budete tu dvojici vždy psát tak, že si rozložíte stránku na dvě půlky, jako to děláme v matematice, do jednoho sloupečku napíšete první slovo, to je ten začátek, suché, vysoko, úzká, vždy tu dvojici píšete do jednoho řádku.
Takže budete mít 6 řad. To chápu. No a do druhého sloupečku, když přeložíme tu stránku, vždy budete psát ta slova, která jsme dopisovali. V dalším videjku se podíváme na slova souznačná. No a dnes už od slov protikladných se s vámi loučím. Mějte se krásně a u dalšího videa, teda zase ahoj.